Rytmus, jukebox, zábava. Rytmus, jukebox, zábava. Zábava. Kiss Jižní Čechy. Klapka, jdeme. Je to takový divný, kde jsme s Romanem Andělem společně na záchodě, ale to nechodíme. Skutečně společně na záchod nechodíme často, ale v rámci nahrávání tajného zvuku nám nic jiného nezbylo. Spouštím rek. Pardon, teď jsem si dal pauzu, takže zapínám rek. Čas se rozjíždí. Tiše, ona to bude ozvěna. Zamykání dveří to je. Teď to nejde. To bylo ono. Nedáme ten mikrofon k tomu blíž? Teď už je to jedno. Proč? Nebo to chceš nahrát znova? Jo, ještě to nahrát, tenhle ten tvůj pomalej už. Odemknu. Má mikrofon dole, ne? Mikrofon je ze zdola, aho. A druhá strana? To byl víc, ne? Takže Jirko, haleď, pouštím na finále tajemný zvuk. Tak, a řekni, co to je. Ale mě to připadá normálně, když jako zámek zacvakne do dveří. Když ho zamkneš, jako. Když zámek... Zamkneš zámek normálně. Jak to cvakne ve měst, tak taky je rámus. Hele, úterý 15. ledna dneska máme. No. Dneska máme úterý 15. ledna. A kdy to bylo, ve čtvrtek nebo ve středu? Jsme se s Tomášem Herberem zavřeli na záchod a na záchod jsme vzali telefon, protože jsme si říkali, že to bude tak divný zvuk, že tomu nikdo nebude věřit, že když drbneš do takový tý plastový západky, kterou máme my u nás na záchodě, no, jasně, to zamykání. Tak to vydá možná takovýhle zvuk kvůli tomu, že tam je všude kolem ještě ozvěna, že jo, protože to máme vydlaždičkovaný. No. Jirko, ty jsi hustej. Ty jsi to normálně dal. Jo. A teď ještě, co říkám na začátku, jo. Ještě říkám, jestli ty to uhodneš, tak si snad ještě kysáci budou myslet, že tady jsou nějaký kamarádský vztahy. No to je hustý teda. Tak to je paráda, že to vyšlo, protože my jsme si i říkali, že to je jakoby tak jednoduchý zvuk, že nápovědy ani nezaslouží, ale na druhou stranu jsme se toho potom zalekli, protože vy jste furt typovali mlácení do stolu, padání do plechu, pravítka, sešity, když to položíte na stůl, ale taky tady zazněly dveře, prásknutí dveřma, bacha. To nejsou dveře, to je prostě ta plastová záklopka a jak říkáme, natočili jsme to i na video, aby jsme měli potvrzení toho, jak to přesně vypadá, aby náhodou kysáci neměli pochybnosti. Jirko, ty jsi vyhrál zájezd do Řecka. A jedu. No počkej, Aleši, ještě se zastav, protože musíš to nějak doma teda vyřešit, no. Buď pojedeš na pánskou jízdu, vemeš kámoše, anebo no nějak to vymyslíme. Třeba se dá zařídit nějaký odklad toho zájezdu u Blue Stylu, to ještě uvidíme. Protože se ani nečekal, že to teda s tebou budeme řešit. Já jsem čekal, že řekneš prásknutí dveřma zase zvuk, který tady byl asi 50krát. No teda, tak hele, Jirko, vydrž mi prosím tě na telefonu, jasný. Napíšeme všechny iniciály a my tím pádem vlastně už velice brzy rozjedeme typování dalšího tajemného zvuku o další zájezd k moři pro dvě osoby.